Čaute lidi, já jsem Matt a vítám vás u nového videa. Tohle video bude na téma, na který jsem upřímně teda nečekal, že ještě nikdy budu nějaký video natáčet. Tím tématem jsou bindery. Pro ty z vás, kdo neví, co to je binder, tak je to pomůcka pro transmuže, transkluky, případně nebinární lidi a pomáhá jim to vlastně vytvořit plochý hrudník. Česky se tomu říká stahovák, je to kus oděvu, který vás fakt jakoby stáhne, že váš hrudník vypadá mužsky, ploše a nikdo na vás nic nepozná. Taky možná někteří z vás už jste zaregistrovali, že tady na tom YouTube kanále už jsou nějaké videa o binderech, tuším dvě. Tohle je nám takový doplňující video, takže pokud chcete nějaké ucelené informace o binderech, o tom, kde se hnat, jak fungují, jak vypadají, tak už tu jsou dvě videa někdy úplně ze začátku mého kanálu, takže když se posunete úplně na konec, na začátek mojí tvorby, tak tam nějaký ty videa najdete, pořád jsou aktuální, pořád jsou ty informace v nich dobrý a vlastně bych je nějak neměnil, takže určitě tím se můžete řídit taky. Tohle je doplňující video, protože za ty roky, co natáčím, tak konečně se nám zaplnila díra na českém trhu a konečně byste našli český výrobce binderů, český bindery a můžete si je koupit na našich českých e-shopech, což je skvělý. A chtěl bych vám to tady teďka tak nějak ve zkratce představit. Co je taky na úvod důležitý říct je, že ani s jedním z těch binderů, který vám já tady teďka budu představovat, nemám osobní zkušenost. Vzhledem k tomu, že už jsem nějaký dva roky teďka po operaci hrudníku, tak nic jako binder už momentálně nepotřebuju. V době, kdy jsem ho potřeboval, tak jsem buď měl svoje, anebo ty firmy ještě ani neexistovaly. Nebo asi určitě neexistovaly, si myslím. Takže jsou to poměrně nové teďka věci. Takže žádnou osobní zkušenost tady s tímhle s tím nemám. Je to fakt jenom o tom, co jsem si našel na internetu, co jsem se u nich proklikal, na co jsem se u nich podíval. Nicméně všechny ty firmy vypadají důvěryhodně, vypadají fakt dobře, vypadají kvalitně. No, myslím si, že všechny tři, které vám tady budu představovat, vytváří sami trans lidi, takže ví, co je vlastně potřeba. A věřím tomu, že to umí vyrobit tak, aby to bylo opravdu kvalitní. Všechny tři projekty, o kterých tady budu mluvit, tak budete mít dole v popisku odkazy, takže se na to můžete sami podívat. A jdeme se na ně kouknout. První z těch, který bych vám tady chtěl představit, tak je Dika.cz. Je to e-shop pro nejenom transmuže, ale i transženy a nebinární lidi tady v Česku. Kromě těch zmíněných binderů byste tady našli i třeba pekry, ať už jako vyspávku, nebo i STP pekr na močení ve stoje, nebo pekr jako nějakou erotickou pomůcku. Našli byste tady spodní prádlo pro transženy stahující. A našli byste tady toho spoustu, včetně různých vychytávek. Včera mě tam dost pobavila vložka do bot, která vás dokáže zvětšit až o 3 cm. Takže i věci, které byste jinde třeba nenašli nebo nehledali, tak na dice.cz určitě mají. K těm binderům, který tady mají, tak mají samozřejmě takový ty top bindery, nebo jak se tomu říká, kratší verze, která vám končí někde tady. Mají celotělový bindery, které vypadají jako tílka. Mají základní nějaký stahování toho binderu a díval jsem se, že mají i binder, který se jmenuje extra pevný. Takže si můžete vybrat, co z toho vám vyhovuje líp. Cena těch binderů se pohybuje kolem nějakých 1500 korun a výš, což není úplně málo, ale na druhou stranu ty bindery vypadají opravdu kvalitně. Vypadají dost podobně jako bindery, který si můžete objednat ze zahraničí. A ono vlastně, když si objednáte binder z GC2B, který vypadá podobně a funguje dost možná, taky bych řekl asi podobně, tak nebo na podobném principu, tak ono vás to vyjde jako binder od GC2B stojí momentálně si myslím nějakých 8 až 9 stovek plus poštovní do České republiky, na těch 1500-1600 se klidně dostanete taky. Takže pokud z nějakého důvodu nechcete, nemůžete nebo cokoliv objednat binder z GC2B, tak je tady možnost si objednat z e-shopu Dika.cz, kde vám to vlastně může přijít domů. Pokud třeba máte peníze, ale nemáte kartu, nemůžete si to objednat, rodiče vám kartu nepůjčí, tak máte zase možnost, že objednat si to na dobírku, což z té Ameriky taky úplně nemáte. Takže cenově si myslím, že to vyjde jako dost podobně, jako z Ameriky s tím poštovným. Na efekt, jak říkám, sám to posoudit nemůžu, ale mají tam samozřejmě fotky modelů, kteří tady ty bindery mají na sobě, takže se můžete samozřejmě podívat, jakým způsobem to funguje. Myslím si, že i komunikace s nima bude hodně snadná, že určitě vám zodpoví všechny vaše otázky, které k tomu budete mít a že to bude nějakým způsobem vyřešit. Samozřejmě ty ostatní věci, které mají, pohybují se cenově taky tak jakoby relativně, potom už na těch zahraničních cenách, pekry jsem se díval, že mají kolem 3-4 tisíc,
což zase pokud si koupíte Packer třeba z Transtetek, jako jsem ho měl já, tak zaplatíte podobnou cenu. Pokud si koupíte nějaký méně kvalitní, někde už to bude horší, ale samozřejmě tady se snaží vytvářet nějaký kvalitnější věci. Není to v tolika nákladech jako ty zahraniční věci, takže ty ceny tomu trochu odpovídají, ale myslím si, že to bude fakt kvalitní. Takže na Diku.cz se určitě koukněte, ta funguje, rozesílají věci, mají funkční, přehledný e-shop, mají tam těch věcí hromadu. Pokud zrovna nepotřebujete binder, nebo pokud zrovna nejste transmuž, nebo maskulinní, nebinární člověk, tak určitě najdete i věci, které byste mohli využít třeba vy. Druhý projekt, který bych vám tady chtěl představit, tak ten, o tom jste možná slyšeli, ten vlastně, nevím, jestli zakládá nebo spolu zakládá, každopádně pracuje na něm Christian Kozel, je to projekt Boomers. Tady tenhle ten projekt se bude zaměřovat jenom na bindery. Christian na něm pracoval, co vím, tak hodně dlouhou dobu, protože o binderech jako takových mluvil hodně dlouhou dobu. Tenhle ten projekt ještě není úplně na 100% rozjetej. Zatím mají svoje instagramové stránky, instagramový profil, mají natočenou reklamu, celkem fakt hezkou, kterou můžete najít na YouTube, a ten projekt celkově se ještě pořád rozjíždí, takže zatím žádný e-shop, kde byste si už binder mohli koupit, ještě nenajdete. Ještě jedna taková editační poznámka, protože mezi dobou, kdy jsem natočil a teďka stříhám video, uplynuly 2 měsíce a za tu dobu došlo k nějakým změnám. Změnilo se hlavně to, že Budr konečně spustil svůj e-shop, takže už si můžete objednat binder i od nich. Já už jsem to zkoumal, zatím nabízí bindery toho kratšího typu. Doufám, že do budoucna budou mít i nějaký další, ale momentálně mají jenom tady tohle provedení, a to v černé a v bílé barvě. Jeden ten binder stojí 800 a je to přetahovací přes hlavu, takže nemáte nikde žádný zapínání, který by vás tlačilo nic. Za mě je to ta pohodlnější varianta. Co jsem se taky díval, tak momentálně v době vydání tady tohle z toho videa mají poštovní zdarma, což mi přijde taky jako fajn věc, jak ušetřit na binderu, pokud máte třeba omezený rozpočet. Nevím, jestli je to trvalá akce, nebo jestli mají jenom proto, že jsou noví, každopádně asi doporučuji podívat se na to co nejdřív, jestli zháníte binder, a tohle z toho by se dalo využít. A samozřejmě odkaz na jejich e-shop vám dám dolů do popisku videa, ať to nemusíte nikde hledat, takže se můžete jít kouknout i semka. A poslední, co jsem našel, tak jsou bindery od Damiana. Damian podle toho, co psal na Instagramu, tak momentálně trošku taky pozastavil teďka výrobu z technických důvodů. Takže nejsem si jistý, nakolik moc Damian momentálně teďka funguje. Každopádně určitě mu můžete zkusit napsat. Damian funguje jak na Instagramu, tak na Tumblru. No. Prostě budete tam mít v popisku. A Damian šije ruční bindery, šije je sám doma. Taky tomu odpovídá potom cena těch binderů, takže pokud si nemůžete úplně dovolit binder za 1000, za 1500, můžete se zkusit obrátit na Damiana, má 3 druhy binderů. Za prvý bindery pro lidi, kteří jsou v hodně, hodně špatné finanční situaci a nemůžou si prostě binder dovolit, tak úplně nějakou základní verzi na bezpečné stahování, která je zdarma, ale prosím, no zneužívejte toho, nechte to fakt těm lidem, kteří si nemůžou z mnoha důvodů prostě binder dovolit. Potom má nějakou levnější verzi za 150 korun, což mi furt jako nepřijde hrozný, 150 korun. Máte i z kapesního, pokud vyloženě jste nezletilí a nevyděláváte si, tak je to vlastně binder, který stahuje hodně dobře, přední díl má jako klasické bindery. Zezadu vypadá trošku jinak, ale funguje podle fotek fakt dobře. Takže na to zkuste kouknout. A potom za 500 binder, který už vizuálně vypadá zase podobně jako bindery třeba z GC2B nebo z Diky, stojí 500 korun, má nějaký 3 stahovací vrstvy a vypadalo, že funkčnostně to zvládá taky dobře. A je to taky varianta pro ty z vás, kteří si prostě nemůžou dovolit drahý binder, protože chápu, že 1500 jenom tak nikdo prostě v peněžence jako třeba nevyhrabe. Já jsem si na svůj první musel trošku jako šetřit, takže tohle to chápu. Damian má taky skvělý bindery, šije je doma, šije je přímo vám na zakázku. Takže ty bindery nejsou, že byste si řekli, že chcete L, M nebo S velikost. Vy mu pošlete svoje rozměry a přímo na vás on už je binder, který bude fakt na míru, bude vám sedět a bude to stahovat konkrétně vás
tak, aby to bylo bezpečný, aby to bylo rovnoměrný, abyste to měli prostě ušitý na sebe. Což je za mě hodně velký plus, protože si myslím, že tohle z toho je jedinečný projekt, který jinde neseženete. Takže to je hodně fajn. Nevím, jestli šije bindery ještě někdo další, možná, že projektů, jako má Damian, bude na internetu možná víc. Já jsem jich zatím nějak moc víc jako nenašel, tohle to za mě vypadalo nejlíp. Damian je takový trošku amatérský projekt, ale fakt ty bindery vypadají třeba dobře. Má tam i nějaký mystery balíček, kdy mu vlastně můžete třeba pomoct zlikvidovat zbytky těch látek, takže můžete dostat binder prostě, který vypadá hodně cool. A je z různých prostě barev, materiálů, tvarů. A je to samozřejmě potom levnější, protože spotřebováváte ten zbylej materiál z těch ostatních binderů. Jo, možná takových projektů bude někde i víc. Pokud znáte nějaký takový další, klidně to dejte pro ostatní do komentáře. Já jsem našel tady tyhle ty tři. A myslím si, že i tak je to skvělý, protože jak jsem říkal na začátku, tohle byla dlouhou dobu díra na českém trhu, takže konečně je tady něco, kde si můžete koupit bindery i u nás v Česku, poradit se o nich v Česku a myslím si, že tohle prostě je úžasný, že u nás něco takového existuje a funguje. A jenom taková ještě na závěr, samozřejmě vsuvka, protože se tady bavíme o binderech, tak bych tady chtěl rád ještě zdůraznit bezpečnost. Pokud si koupíte binder, tak je důležitý koupit si správnou velikost. Pokud budete mít binder menší, nestáhne vás víc, on vás stáhne stejně jako velikost, kterou mít máte, jenom si tím budete ubližovat. Takže pokud si koupíte binder, zkuste, jestli se v něm zvládnete zhluboka nadechnout, pokud ne, máte nejspíš binder malej. Jo, samozřejmě, pokud jste se nikdy předtím dřív nestahovali, pokud je to úplně váš první binder, tak jo, než si na toto tělo zvykne, bude se vám tam třeba dýchat hůř, ale opravdu, pokud se nemůžete nadechnout zhluboka na plnou kapacitu plic, kterou máte normálně, tak je něco špatně a měli byste podle mě spíš vyměnit binder za větší nebo diskutovat tu velikost s někým, nejlíp s tím, kdo vám ji prodal, porovnat to se svýma mírama, on vám určitě poradí. Ale nenoste binder, který je vám malý. Další věc, nenoste binder díl, jak doporučuje se kolem 8 hodin denně. Určitě ho nenoste 24 hodin denně, je to špatný. Já chápu, že pro ty z vás, kdo třeba chodí dlouho do školy, nebo kdo chodíte do práce, že jo, pracovní den má 8,5 hodiny, plus cesta do práce, cesta z práce, nikdy to nejde. Já sám jsem svůj nosil kolem 10 až 11 hodin denně. Nicméně jde o to, že v době, kdy vy přijedete z práce domů a už ten binder nepotřebujete, tak ho nemusíte mít na sobě doma. Je důležitý ho sundat, nechat tělu volnost, nechat tělo trochu odpočinout a fakt ho nemít 24 hodin denně. Rozhodně v binderu nikdy nespěte. Spánek je čas regenerace, kdy se má dát tělo do pořádku, kdy se má odpočinout, takže rozhodně se v binderu určitě nespí. Tady k těm dvěma posledním bodům, samozřejmě pokud jste třeba někde na školním výletě nebo mezi lidma, kteří neví, že jste trans, máte někde přespávat nebo ho musíte mít na sobě 24 hodin denně. Jednorázově se vám nic nestane, to vám nic neudělá, ale z dlouhodobého hlediska tohle to úplně bezpečný není. A samozřejmě poslední věc, i během dne, pokud ucítíte, že vás binder nějak nepřiměřeně tlačí, že nemůžete pořádně dýchat, že vás něco bolí, běžte třeba na záchod a na 5 minut si ho sundejte. Věřte mi, ono i těch 5 minut úplně bohatě stačí. Zase si ho oblečete zpátky, nikdo na vás nic nepozná, ale i těch 5 minut je skvělý na to, aby se tělo dalo zpátky do pořádku, mohli byste dál fungovat, nechoďte přes tu bolest a prostě to tělo poslechněte tady v tomhle tom. Takže to jsou za mě asi takový nějaký základní body ohledně bezpečnosti s binderem. A úplně poslední na závěr, co bych chtěl říct, tak je to, že spousta lidí mi píše, že si binder nemůže třeba dovolit kvůli rodičům, že jste třeba nezletilí rodiče, vám to dovolit nechcou, protože vás bojí. Nebo že si myslí, že to není bezpečný, takže to je taková vsuvka, pokud se na to dívají některý rodiče, tak přesně pro vás. Chtěl bych tady jenom říct, že bindery až tak nebezpečný nejsou. Binder jako takový je vyrobený přímo na míru pro trans lidi. Je vyrobený přímo na tady tenhle ten účel, který má na to stahování těla. A pokud člověk, který ho nosí, dodrží všechny ty pravidla, které jsem před chvílí zmínil, nebude mít hlavně malou velikost menší, než by měl mít, tak nošení binderu jako takový zas až tak nebezpečný a rizikový není. Samozřejmě, pokud se o dítě bojíte, zakážete mu nosit binder, protože by se mu mohlo cokoliv stát, tak to neznamená, že mu tím zakážete celý stahování. Není nic jednoduššího, než zajít do lékárny, koupit si za 20 korun obvaz a stáhnout se obvazem, což už ale potom nebezpečný je, protože obvaz stahuje nerovnoměrně,
Můžete si ho utáhnout víc, než je nutný, než je potřeba. Můžete si ho utáhnout tak, že vás bude škrtit. Nerovnoměrným stažením se můžou nějakým způsobem porušit nervy, svaly, které máte. Jo, takže binder je opravdu nejbezpečnější varianta stahování, která je. A tím, že někomu zakážete koupit si binder, neznamená, že se potom stahovat nebude. On se stahovat bude, ale bude se stahovat špatně a bude se stahovat tak, že to pro něho nebezpečný teprve bude. Takže pokud máte opravdu strach o svoje dítě a o to, že by se mu mohlo něco stát, tak to, že mu pomůžete vybrat správnou velikost binderu a to, že mu pomůžete koupit binder, který bude kvalitnější, tak je to nejlepší, co pro něho můžete udělat. Protože on se k tomu stahování stejně dostane, ale začne se teprve stahovat nebezpečně. A jo, ode mě to bylo k tomuhle tomu videu všechno. Doufám, že vám ty informace tady byly aspoň trochu k užitku. A mějte se hezky, stahujte se bezpečně a vidíme se příště zase v nějakého dalšího videa. Čau.